pistoly, nebojte si děvčata, nebude po vás střílet, on vás jenom odstartuje. Takže máme odstartováno, tam se běhlo na prostou pořádku. Tak děvčata už nám přijde z základny. Takže přestříknu to, já myslím, že děvčata si zaslouží poté za tu bojovnost, kterou tam večer u tečku předvedli, ale pozor, červený prapore!